No jo, teď ti natáčím. Ani si to nevšimneš, viď? No jo. A ten se dosáhl bojí v březnu 67 a v listopadu 67 a na jakých bojištích to bylo. Protože to bylo Suchova. Yes. Ukaž, jakou máš prdelku. No jo. Neumann. Beďa. Krásček. Bo to určitě nemá. Beďa Neumannu. Ne. Nic tam není, jenom Beďa. Musím pěkně, no jo, prdelka, ukaž prdelku. No jo, fuj, tak si Když je takový 11. To je můj referát. Kvůli zápis. Velí mu ten. Kdo mu velí? Počkej, já to vím. Václav Kvapálek. Kvapálek. Já nevím, jak se jmenuje. Karel Kvapálek. Ty vole. Smrdíš. Počkám na zim. Toto je svačina. Tak to bude ten. Ne, tak skoro později, 43. A končí. A končí v zimě, protože se vám Proč jako vyjde, co nám vás ukazuje? Ale to míří na vás takhle.